Vítejte u další epizody, pojďme hrát Gnomory, asi poslední pro tuto nahrávání, ježišmarja. Když dávno nespí, tak půjdu tady, je stock items. Ten si jde pro šutr až tam, jo, fajn, dobře. Skvělý, skvělý, úžasný. Tady je to zaseklý, nevím proč. Takže já to tady, já nevím, já dám. Ještě furt prší. Tak zapršelo na další kousky, já myslím, že jo. Ano, prší na další. Ježíš, oni mezi tím další uschli. Přitom vůbec není den, takže nevím, proč usychají. Proč některý zůstávají a některý usychají. Nahradil to tam pěkně, no bohužel to všechno uschlo. Skvělý, to prostě ty podzemní farmy je nemožný udělat. Ne, proč to nejde, proč to nejde, F. To je zbytečný tady mít. Ne, remove from terrain. Co to tady je? Kde to je? Ježiši Maria. To snad není možný. To se nedá tohle, to příliš rychle to schne. Takže já to vyplňu, já to udělám jinak. Já mám tu farmu tady. A bude, je. Bude stačit malinkatá ta farma. I když já si to udělám větší, protože nevím, jak moc to zaplní se vodou. To bude přívodní, jo. Fajn. Fajn! Ale se neutopí u toho, což tady klidně může. Opravdu podzemní farma. Až to nepostaví zevnitř. To usiká tak rychle. Mám to tím druhým způsobem, protože tady to by fakt trvalo dlouho. Takže terén. Tady zase zaplním, protože to bylo absolutně zbytečný, protože je to tak rychlý, že to se nedá. A tak, že by nedělali nic jiného. Pardon. Jo, to je fest, já jsem se lepil. Ten už má kostěnou má kostěnou zbroj, dobře. Takže já to v tom militáři můžu nasadit zase zpátky.
To mě tak naštvalo. Je, oni si vyměnili zbroje. Takže Skinnery teď nemá žádnou výbavu. Ne, vůbec žádnou. Nechali založen někde na zemi. Dokonec. Já že tady to zůstane, jako tam mě to nepotřebuje. Já to udělám tak, že tady to pak prostě v okopu udělám rampu dolů nebo díru. Co všecko můžu udělat? Terén, dig. Stairs down, ramp down. Ale podle mě se utopí ten dotyčný, když udělám díru. No zkusím dělat díru, když se utopí, jak to načka. Já to vykopu, pak to tady uzavřu, pak tady udělám díru. Vidím, jak moc se to zaplní. Co by teoreticky měla fungovat. Ehe, ne. Ne. Nechám to bejt. Někdo plňuje. Ty saky před bokem furt ještě nejsou. Že bychom ho utopili, to by se ostatním asi nelíbilo. Malachy to, ježišmarja, oni to furt ještě nemají hotový. On se sem donáší zřejmě po jednom. Jo, už je jich tu dost, určitě dost na to, aby vyrobili kovadlinu. Honey Badger. A já potřebuju, abych měl lepší zbroje. Jak si na tom, Honey Badger? Ne, otáčet, proč mi to nefunguje, Honey Badger? Umírá, zrovna. Umírá žízní. 19. Chabej. Jo. Má polovinu zdraví než ten, co tady byl předtím. Jako celkový. Ta žízeň mu evidentně moc neubrala, ale to je fuk. Takže já můžu dělat to v něj zautočit. Uložený to mám. Tak, zadačem, aby... Nově Skinnery. Hammer Shield. Treat Bleeding. Takže ještě jednou uložím, zazálhuju a jdu ho zabít. Doufám, že mě v tu ránu nepadnou skřeti, tady je možný všecko. Jinak pokud někomu vadí, že tak je ukládám a nahrávám, máte smůlu. Tak jo, všichni. The Dark Templars a the Buttered Ivory. Já tady tento sbírá. Nebo sbírá. Natočit. Šli tam nebo ne? No všichni spí. A vrátili se všichni zpátky. Asi trhnul.
ještě furt to nosej. 32, tady je 0. Myslím, že to skoro spotřebuju. I když ne, nespotřebuju, jenom to tam daj. Aby to tady neleželo, to je jediný rozdíl. Ale vejce. Vlastně už máme vejce konečně. A emu nám dává... vlnu. Tak. A tady se budou dělat omelety. Vždycky aspoň 5, vždycky aspoň 10, 10, 10, 10. Budíš omelety. Ten na tom druhým se vyrábí hlavní zásoby. Co ještě všechno můžeme dělat z vejce? Asi nic moc, co? Houby zatím nemáme. Zatím. Tady se pracuje. Ano, obchodník odešel. Ten honey badger zmizel, respektive ho nevidíme. To vejce. To než se naplní. Co dělá drápek? Farmář tady pracuje, vypomáhá, takže nemá co dělat u sebe zřejmě. Tady je drápek. Dělá šutry, to je to, co dělá. Proč dělá drápek nejdřív šutry, když tady to má na to? Populace... Miner build mining workshop. Aha, on myslím, že to na tomhle nemůže udělat, takže já dám remove ramp. Ah, jasně, on to nemohl udělat, dobře, dobrý vědět. On musí jít schody na to, aby tam mohl na tom pracovat, to už jsem se taky dozvěděl jednou omylem. Stairs up. Teď počkat na někoho, kdo to postaví. Nebojte se, pane ambasadore, nad sebou budete mít houbičkovou farmu. Samé lisohlávky, to se vám určitě bude líbit, zajisté. Jako jediný tam má světlo. Další, jak se narodil, já jsem říkal, jsem se poslal. Člověk se chvíli nedívá. Jak to, že jich je 5, když jsem se poslední díval, tak byli 3, 2, to sedí. To je tu pastě, no bych mohl rozšířit toto jedno políčko, až to sejde. Pastva, opa. Mám to nastavený? Ne. Takže já chci mít jednoho nějaká chlapa a... pět žen. Takže půjdu na maso. Jak jsme na tom zde? Furt mizerně. Všude mizerně. Tady se to plní.
proto jsem tam mě zbytečně vyndal. No sice dostali za to asi nějaké zkušenosti, no, ale... Ježiš, proč nedělá jinde? No, tak já už další nezadávám schválně. Já jeden, nebo ne? Vyšlo slunko, nikde nepřítel. Tady to nepoznám. Tady, hejbe se tady něco? Ne. Hejbe se tady něco? Ne. Ne. A ne. Ach jo. No, tady vás čekají. Takovýhle případů jsem se chtěl zrovna vyvarovat. Tady se vyrábí pomaličku. A už jich bude 10 a jde dělat jiný věci. Takže budeme mít kompletně ty ostatní věci tady hotový, což je fajn. No, ale kill je nějak. Se tady ještě posunul. Aha, ono to je jenom přenosený. Přenesený. To ucpaný. Je to první priorita, než se to tam, stačí jedno tam přejít a je to přenesený. A, je tady kovardina měděna. Goblinní lepka. Prosím, další lepku. A tady... Tak. Tady se zrovna kraftí lepka. Obyčejná kvalita, aspoň je tak. Tak, co takhle dělat jiný věci? Tady to furt není postavený. Tady taky ne. A zapadlo slunce. A mění se hudba. Teď na jakou? Dobrý. Reaktivně zatím. Raz, dva, tři, čtyři jsou tu. Kde pobíhá ten pátý, nevím, tady. To je potřeba zabít. Rančerka na to za chvilku půjde. Něco se zbudí. Už tady zase pracuje spokojně. No ale už se tady podnáší konečně.
Jak to tady, už byly dva anvily hotovy, už to mají postavený. Nevypadá to tak. Uložili je sem, skvělý. Proč to nikdo nestaví? Aha. Místo na to mají, jenom to prostě odmítají dělat svůj. Fakt to nikdo nepostaví. Vážně. Ježiš, kde tady tihle bylo? Rančerka vypadá značně únaveně, a to nejdřív musí donosit. 32, 32, 8, jak je to tady? 20, 0, a už mám dosahu do examínu. No, zasazený ty jahody jsou. Co další zbroje totiž? Jančerka jde spát znova. To snad není možný. Ty nějaká si konec bude povídat ještě hodně dlouho, čím je tam. Kam to nese? Jo, on do toho sbírá věci. To je asi ten cak. Skvěle. Třeba. Tři spíš. No, helme se. Tím pádem už třeba někdo taky... O, vyrobil tohle, skvěle. Skvělý. Commercial coin. Ale můžu vyrábět mince. No. Pěkný kraviny, co to jsou. To radši to druhý, prosím. Na to mi teď něco schází, že? Heart. Jo, na to mi schází heart. Co vyrábí kde? Table, table. Tak. Teď to tady musím uzavřít. Co jsou? To jsou kameny, co? Tři story, stoly, jedna židle. Protože to jsou bedny a bedny se nedají udělat z kamení. Tak co, ty jsi spokojený? Jo, je spokojené. Ještě aby nemá se líp než všichni ostatní dohromady. Tak. Podívejte tohle, jiné věci. Ještě stále spí.
Tady nula. Tady nula. A ne, nespí, ono už maká. Oni žerou, ježišmarja, to už... A zapadlo slunce. Vidí, že jenom rychle se na to doplňuje. Nechal, proč to ničím nebere naraz. Ježiš, tady zase dva stojí a koukají. Žum, jak naspírovaný. Tak, tady se pro jistotu uložím, kdyby to spadlo. Protože tady je zaseklá tady to políčko, oni kvůli tomu pořádně nemůžou nosit hlínu. Jako bych. No dělejte to. No, jde to dodělat. No hele, mesa už to zasekli. A už to nosí líp. Takhle bych. Už to nenosí všechno po jednom. To je ty hlíny. No hele, mesa. Tady něco je, jako Team Helen File. Vyrábí. Ježíš Maria, jasně, že vyrábí z bronzu. To nesmíš vyrábět z bronzu. Takže co já s tím teď udělám? Vyrábí z mých bronzu, to se není možný. Ale co mám toho dost? Nevyrábí se pro standardně, že ne? Já jsem to odnastavoval. Dík. Ale mě se jdu dělat další a zbrojírnu zrovna. Kdy zabije toho? Jaká, co tady běhá? Tak vážně bude běhat zase po jednom, místo aby si sebrala vak. Kajla. Rancher Workshop. Tak pojď, Jaku. Potřebujem kůži. I když bude mít takovou kovové věci. A je po něm. Já už vyrábí tamhle. A je zase přenastavím. Protože jinak tam ti chcípnu.